Čau! Nezapomeň si koupit můj merch. Jinak, nazdar. Člověk, aby si kvůli tobě normálně i uslal postel teďka. Dámy a pánové, ahoj. Vítám vás do dalšího videa z Brawl Stars po delší době v novém prostředí. Napište mi, jak se vám líbí. Když nad tím tak přemýšlím, už strašně dlouho vám slibuju room tour. A room tour samozřejmě znamená i studio tour, protože tadyhle si já pracuju a tamhle já trávím zbytek svýho krásného života. Takže teď trošku vážně, pokud máte zájem o room tour, jakože doufám, že jo, tak po tohle video nasolte 20 000 lajků. Pokud pod tímhle videem bude 20 000 lajků, tak ten room tour natočím co by dub. A na to máte mý slovo. Tohle video nechci nějak protahovat, ale cítím takový nutkání se vám prostě omluvit za to, že v poslední době nevycházely videa. Ty prázdniny mi hold dávají zabrat, byl jsem teďka na Geekcampu, ale jsem zpátky, máme tady Brawl a dneska, dámy a pánové, půjdeme koupit True Silver a hned na to True Gold skin na nějakýho Brawlera. Jak určitě víte, True Gold skin je možný zakoupit jenom na pár postav. Absolutně upřímně nechápu, proč to jsou zrovna postavy El Primo, Shelly, Ems, Leon a Piper. Nevím, proč to nemůžou být vlastně úplně všichni brawleři, anebo nějací úplně jiný brawleři. Nevím, proč Supercell, Nevím, proč Supercell vybral zrovna tyhle brawlery, ale je tomu tak. A já jsem si vybral jedno z těchhle brawlerů. Hrozně dlouho jsem přemýšlel, že to hodím na Leona. Čistě jenom proto, že to je legendárka, že jo, a protože by to prostě bylo hrozně hustý. Ale pak mi došlo, že s ním prakticky vůbec nehraju. A z téhle pětice hraju úplně nejvíc s Ems, což je brawlerka, na který by ten True Gold skin mohl vypadat fakt jako echt luxusně. A tak to dneska půjdeme koupit. Pokud si chcete koupit ten True Gold skin, což znamená pozlatit toho brawlera, což Supercell o tomhle mluví jako o něco fakt jako pro boháče, takže... tak ještě předtím musíte koupit True Silver skin. Ten stojí 10 000 coinů a upgrade z True Silver skinu na True Gold skin stojí dalších 25 000 coinů, což je ranec peněz, to... extrémně moc peněz. V součtu tohle to dělá 35 000 coinů. A já v dnešním videu vyhodím 35 000 coinů za jednu postavu, za prakticky jeden skin. No jo, jenže máme tady problém. Já mám jenom 31,5 tisíce coinů, coiny se mi úplně dokupovat nechtějí a tak ještě půjdeme otevřít těch pár bedniček tadyhle z Brawl Passu, protože je dost možný, že nějaký ty goldy pozbírám odsaď. Sezóna sice končí za 35 dní, ale já tady mám extrémní kvantum questů, který, dámy a pánové, musím splnit, který musím dohnat. V životě jsem ještě neměl tolik questů najednou. Jak říkám, prázdniny mi dali dost zabrat. Já jsem byl na telefonu úplně minimálně, ještě jsem neměl vůbec stabilní připojení na kempe, kde jsem byl, takže jsem Brawl hrát pořádně ani nemohl a teďka to budu muset všechno dohánět v následujících dnech, proto jsem pouze na 27. týru, jdeme to ale otevřít a uvidíme, co všechno dostaneme. Máme tady teda 127 coinů, no to si, dámy a pánové, konec konců moc nepomůžu. 157 coinů, tadyhle bude nějakých taky možná 100 coinů, 122 coinů, tady bych chtěl dalších 150 aspoň, 215, to už je docela dobrý, další coiny, stovečka, hezky k dobru. V Big Boxu posledně máme 151 coinů a to je asi tak nějak všechno. Já mám teda 32 420 coinů a potřebuji získat dalších 2,5 tisíce coinů. Samozřejmě bych si tady teďka ty questy mohl splnit a na ten skin si vydělat, ale s tím já vás dneska vůbec nechci zdržovat, proto si ty coiny budeme muset dokoupit a to bude hodně masný a hodně hnusný. Jak na to tak koukám, je tady special offerka, která se jmenuje Summer Offer, což mi připomíná, že jsem už strašně dlouho nekoupil žádnou oferku, od týdne, co mám max účet, tak už mi snad ty oferky ani tolik nevyskakujou a já je prostě a jednoduše neskupuju, když už nějaká vyskočí. Tu Summer Offerku, ale dneska fakt vezmu, protože se mi bude dost hodit. Vše připraveno, nákup proběhl úspěšně, 80 gemů je mých, 700 coinů je mých, z toho mám velikou radost a pak jsou tady dva megaboxy, ze kterých budu mít minimálně po 500 coinech. Z toho prvního máme 604 coinů a z toho druhého 522 coinů. Momentálně jsem teda na 34 246 coinech, já mám 106 gemů a teďka můžu buď jít do shopu a koupit si ty coiny tady přes ty gemy, což mi absolutně nepomůže, protože se to strašně nevyplatí, je to strašně drahý, vy to prosím nedělejte, pokud někdy budete chtít coiny, hrajte questy, nebo když už budete chtít do hry dát nějaký peníze, tak si počkejte nějakou oferku, ale rozhodně nikdy v životě, dámy a pánové, nekupujte coin packy. To pro vaši peněženku bude reálně úplně nejméně worth it nákup, jaký můžete udělat. Proto co udělám já? Vezmu těch 106 gemů a prostě je naházím do těchhle z těch tří týrů, který teďka skoupím. Máme tady teda Big Box, ze kterými padlo 121 coinů, 200 coinů si seberu odsaď, 81 coinů odsaď a 148 coinů odsaď. A to už by mohlo vyjít, nevyšlo to 200 coinů.
ono to nevyšlo o 200 coinů. V pohodě, vezmu svých 49 korun, za ně si koupím 30 gemů a doladím to tak, že si koupím, dámy a pánové, 30. týr tohle z toho Brawl Passu a odemykám si Surge, který ho už ve svíčbírce minimálně tak dobrý měsíc mám. Takže si ho seberu jako alternativu za Surge. Mi Brawl Pass nabídl Big Box, za který převelice děkuju, to opravdu oceňuji, je tam 129 coinů a všechny ty zbylý coiny, kterých je asi 80, si seberu v tomhle tom megaboxu, kde jich padlo 629 a k tomu jsem ještě dostal 200 token naboru, což se určitě taky hodí. Momentálně jsme teda na 35,5 tisících coinech a tady máme True Silver Ems. Věc, nad kterou jsem absolutně nepřemýšlel a která doufám, že jako bude v pohodě, je ta, že já vlastně úplně nevím, jak tahle věc funguje a já doufám, že to jako jde koupit najednou, protože pokud bych koupil tady ten True Silver M skin a ono by to z toho shopu zmizelo a já si musel počkat na True Gold M skin, tak tamhle jsou dveře, já odcházím a tohle video končí. OK, nejdřív si můžeme vyzkoušet, když už uděláme takhle obrovský nákup za 10 000 coinů, tak se alespoň podíváme, jak ta Ems v tom silver skinu bude vypadat. Joj, je to hodně pěkný a hlavně je to hrozně jiný. Já budu hlavně hrozně odlišený, protože to prostě nevidíte jen tak na hráčích. Chápete, to prostě není nic, co vidíte běžně. Šup, teď jsem hezky zapnul všechny. Co mě ale třeba mrzí, co mohl Supercell udělat, když jsou ty skiny fakt jako za takovouhle bombu, tak mohli normálně obarvit i ty útoky. Představte si, kdyby ta Ems teďka vystřelila útok, který by prostě byl stříbrný. A pak zlatá Ems by vystřelila útok, který by byl zlatý. To by byl totální randál, to by bylo hrozně hustý. OK. Ems za 10 000 coinů je tady, už se to točí. A já mám strašný strach. Jako vypadá to úžasně, zase znáte to, já si to screennu hezky, screennu si to, víš jo. A já mám teďka strašný bobky, že mu na tom nebude ta zlatá. Mám nápad? Možná? Možná i budu moct upgradenout normálně ze svý Brawl sbírky, třeba. Mě napadlo ještě, protože já fakt, já jsem si nekoukal, jak tohle funguje. Já nevím, já do toho prostě skočil po hlavě, stejně tak. Jako na tamhle tu postel, jo. Tady je Ems, tady je její skin a upgradeovací tlačítko. Nikde. Haló. Jediný důvod, řekněte mi jediný důvod, proč mám čekat několik dní na to, až se mi v tom shopu objeví znova. Proč? Ježiš, já jsem úplně zoufalý. No hlavně, že mě to napadlo předtím, než jsem to koupil, že jo. Ještě jsem to říkal, že by to bylo fakt jako vtipný, kdyby se tohle to postalo. Ty vole, já jsem ten skin ani nenastavil! Odmítám bojovat s tímhle skinem, Kolte, zabij mě. Ne, fakt udělej to, v klidu, můžeš, jasně, pojď blíž, super, díky moc. Bezva, já se jdu switchnout na ten True Silver skin a jdu si se svojí milovanou Ems dát nějaký tedy showdown. Ještě teďka je v Brawlu to žlutý pozadí, představa, že tam mám zlatou Ems na tom žlutém pozadí, to může vypadat tak strašně dobře. Tak pojď, Primo, no nevysmívej se, hele, počkej, dosáhnu na tebe, yes. Wow, ještě, že mám gadget, hele, teď bych tě ale mohl zabít už. Pup, ten dostal dobrou, no, ten dostal, wow, ale já jsem nechtěl tohle jsem fakt nechtěl, já jsem nechtěl zatáčet za ten roh, každopádně jsem Pem zabil, no, tak jsme si vyměnili killy. Ale abych vám byl, dámy a pánové, naprosto upřímnej, já si fakt jako za celou dobu, co hraju Brawl Stars, co do hry přidali tyhle ty věci, nepamatuju, že bych potkal jedinýho hráče, který by na svý postavě měl nahozený True Silver nebo True Gold skin. Fakt jsem nic takového neviděl. A upřímně si myslím, že to je jako dost velká rarita. Teď tady budu za dost velkýho magora asi mezi těma dle hráčema. Hele, tady takhle oběhnu. Joj, kámo, tak ty jsi dobře mrtvý. Hele, ale já jsem tady, nevím, proč jsem použil ten gadget, neptejte se mě. Já jsem v hrozném sandviči, co to bylo? Já mám normálně pocit, že ten skin strhává až zbytečně moc pozornosti. Jo, tak Gil se chce kámošit. Hele, klidně, ale táhni ode mě. Já si tady jenom teďka unlocknu tu čestku. Ty si myslíš, že ti nechám, tak já ti teda nenechám, hlupáku. Hlupáku. Wow, já jsem ale chcípnul, kámo, ale ty nejsi úplně hlupák, ty jsi mě ale zabil. Dobrý. Vogela je postaráno, seberu si tyhle ty, wow, tak tady jsme na středu, ok, tady je těch čestek víc, tak nejdřív seberu tuhle tu vzadu, teď se vrátím na tuhle tu, od který jsem přišel, u Ems samozřejmě platí, že čím dál jste, tím větší damage dáváte, hele, ale ty seš nebezpečně blízko a už je vás tady zase nějak moc, jsou dva, ale to mi přijde jako moc, zpomalím si tuhle tu bibinu, odstřel mi pryč,
A teďka zabiju Bibinu společně s Nitou, to jsem ani nestihl okomentovat, tak rychle se to všechno stalo. Každopádně tohle z toho už by asi mohlo být, dámy a pánové, všechno. A tohle z toho znamená výhru, dáme si ještě jednu hru. Ta bude taky takhle perfektní, taky takhle výherní. A sám sobě i vám všem ostatním dokážu, že můžete vyhrávat s True Silver skinama. To by mě ale upřímně fakt zajímalo, je mezi váma někdo, dámy a pánové, kdo dal 10 000 coinů do takovýhle blbosti? Nedej bože, je mezi váma někdo, kdo už vlastní nějaký True Gold skin? Pokud to tak, mi to určitě napište do komentů, to mě zajímá. A případně na jakou postavu jste se to nahodili. I když upřímně pochybuju. Tohle je fakt nejhorší kauf, jaký můžete udělat. Hele, ta Nita je tak hloupá. Tak hloupá, sakra. Nemůžete nikdy utíkat tímhle tím způsobem před Ems, protože váš vždycky... On je tohle z toho robotí showdown? Teď jsem tady fakt byl v minulý hře od začátku až do konce a nepotkal jsem jedinýho robota. Já jako v těch sluchátkách mě tam nehrajou brawl zvuky, jo, to bude možná ten důvod, proč jsem na to třeba nepřišel. Každopádně tu enemy Ems a buď se s ní s kámošem nebo ji úplně zabiju, ale spíš to vypadá na to, že ji zabiju, protože já ji tady takhle parádně naženu. Teďka použiju super abilitku, tím ji zabiju. Zpomalím si tohle z toho robota a myslím si, že je po robotovi, dámy a pánové. To pro mě znamená 5., 6. a 7. Power Cube. No a teďka už nám zbývá na někoho narazit a prostě a jednoduše ho zabít. Tady jsou docela velký fighty. Já půjdu do téhle šeliny, protože ta na mě na tuhle vzdálenost snad ani jako nemá úplně šanci. Vy jste steamovaný nebo co? Mimochodem ten Searcher, že ten má nádherný skin. To je ten Max Tier skin, že jo? Joj, tak tady se mi přestává solidně líbit. Tady se mi, hej, oni se všichni kámošej a já nevím, jestli je to jako, já nevím proč, proč se všichni kámošíte, běžte pryč. Tohle u nich teda vůbec nebylo hezký, dámy a pánové. Každopádně, tohle z toho by bylo z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, rozhodně mi přihlašte odběr, dejte mi like, pokud byste v mém podání chtěli vidět studio tour, room tour, vidět prostě, co se skrývá tady, v těch místech, co vy nevidíte. Já vám moc krát děkuju za pozornost, těším se na vás u dalšího videa, mějte se krásně. A ahoj.